Takže ahojte. Tento kanál jsem si založila, abych mohla mluvit o všech mých random interests a neotravovat tím celé svoje okolí. Budu tady přidávat různý témata a fakta, které mě nějak zaujaly, v budoucnu například o mumíncích nebo o Ghibli pohádkách. Budu se snažit překonat ten vnitřní cringe z toho, že takhle nahrávám na kameru a dávám to na YouTube. Přijdu si na to trošku stará, i když je mi teprve 25, ale přijdu si stará jako Sofie z Havlova zámku. Není to snadné být stará. Každopádně se vrhneme na první téma, které jsem si nachystala. Sbírala jsem informace z různých stránek, dokumentů, videí, mají i vlastní muzeum a to má taky stránky a tam se dozvíte všechno úplně detailně. Já jsem teda vybrala jenom za mě ty nejzajímavější, nejvíc podstatné fakty. Takže se na to vrhneme a povíme si o nejznámějším komiksovém beaglu na světě. Charles M. Schulz se narodil 26. listopadu 1922 v Minneapolis v Minnesotě. Když se narodil, jeho strejda mu dal přezdívku Sparky, podle komiksu Barney Google and Sparkplug. Proč? To nikdo neví, jeho strejda se na něj asi podíval a byl jako, ten chlapec vypadá jako kůň. To zní jako něco, co bych řekla já. Každopádně tuhle přezdívku používal téměř celý svůj život, říkali mu tak i jeho děti. And I am pleased to have Sparky right here with us at this table. Welcome. Thank you, Charlie. People still call you Sparky? Well, I hope so. If you hear anybody ever call me Charlie or Charles, then you know that they really don't know me. Charlesova rodina se často stěhovala, ale většinu času žila v Minnesotě, kde jeho otec vlastnil holičství. Byl německého původu, zatímco jeho matka pocházela z Norska. První uznání, které za svou kresbu získal, bylo ve školce, kdy namaloval muže, jak odhazuje sníh a jeho učitelka mu řekla, že z něj jednou bude umělec. A to pravděpodobně byla první skřička, která zažehla vášeň pro umění. Na základní škole Richards Gordon, kam nastoupil, přeskočil 3. a 5. třídu, což mu způsobilo potíže při dalším učení a starší spolužáci si ho kvůli tomu často dobírali. Stalo se z něj plaché a osamělé dítě. Charles měl s otcem nedělní rituál, kdy si společně četli komiksové stripy. Jeho nejoblíbenější byl Skippy, Mickey Mouse, Pepek námořník a tahle posedlost komiksy mu vydržela i na střední, kde si neustále každou sobotu kupoval nedělní noviny, aby se mohl podívat na komiksy. A vlastně už tehdy se chtěl stát v angličtině kartunistou. Já nevím, jak to úplně přeložit do češtiny, protože když to přeložíte, tak vám vyjede karikaturista a to si myslím, že ty styly jsou dost odlišný, nepřijde mi to jako to samé, ale nemůžu ho ani nazvat jako ilustrátorem nebo něčím podobným, takže mu prostě budeme říkat kartunista, podobně jako v angličtině, trochu potěštěné. Takže už tehdy chtěl být kartunistou a vlastně nikdy ani nezvažoval jinou práci. On zkrátka byl takové to děcko, co sedí vzadu v lavici a kreslí si, takže relatable. Charles se celým životem provázeli černobílí psi. Prvním pejskem byl bostonský bull terrier Snooky, kterého bohužel přejelo taxi, když bylo Charlesovi pouhých 12 let. O rok později si rodina pořídila voříška Spikea, ten byl známý tím, že snědl téměř cokoliv, co našel a stal se předlohou pro Snoopyho. Charles Spikea často kreslil a v roce 1936 mu otec pomohl poslat jeden z obrázků karikaturistovi Robertu Ripleymu. Obrázek se objevil v novinách Ripley's Believe It or Not a Charles na to byl náležitě pyšný. V posledním ročníku střední školy se rozhodl díky podpoře své mámy absolvovat korespondenční kurz kreslení, který mu pomohl zlepšit jeho schopnosti. 1940 promoval a dohnal v učení svoje starší spolužáky. První rok po ukončení střední školy pracoval ve všedních zaměstnáních, jako je třeba poslíček,
ale stále posílal kresby do různých časopisů. Ovšem vždy byl odmítnut, dokonce se zkusil přihlásit i do Disneyho jako animátor, ale tam ho odmítli s tím, že nemá dostatečnou kvalifikaci. V roce 1941, kdy mu bylo 20 let, došlo k útoku na Pearl Harbor a Charles musel narukovat do armády. Ve stejném období jeho matka, se kterou si byl hodně blízký, zemřela na rakovinu. Poslední věc, kterou mu nějaký čas před svojí smrtí řekla, bylo, že jestli si ještě někdy pořídí dalšího pejska, měli by ho pojmenovat Snoopy, což je norské slovo pro náklonnost nebo projev lásky. 1945. Charles se vrátil bydlet zpátky ke svému otci, který se o něj začal celkem bát, protože ho smrt matky samozřejmě zasáhla. Back to your biography. So you go off to war. Right. Come back after 2 years. 3 years. 3 years. You were lonely. Oh, yeah. I've been lonely all my life. Why is that? I wish I knew. Everything. No, I don't have everything. No, you do. It took me 50 years to make a hole in one. Well, I really don't know. I suppose there's kind of a melancholy feeling or an area in, I think, a lot of cartoonists, because cartooning, like all other humor, comes from bad things happening. People say, well, why don't you have Charlie Brown kick the football? Why don't you do this or do that? And I said, well, that would be wonderful. It's happy, but happiness is not funny. Tehdy začal být hodně náboženským mužem, začal chodit do kostela 3krát týdně, začal i vyučovat náboženskou výuku, sám celou Bibli přečetl 3krát a tohle se vlastně i promítalo do jeho pozdější tvorby, ale o tom si povíme potom. (1950) V tomto období byl najat jako instruktor na Art Instruction Schools, kde 5 let pracoval na opravách uměleckých děl studentů, kde také poznal další kartoonisty Charlieho Browna, Linuse Mayera, Heather Wald a ano, to jsou jména postav dětí ze Snoopyho. Často přebíral jména pro své postavy od lidí, které znal, ale jejich charaktery prý nikdy. Zároveň Schulz pracoval na rozvoji svého stylu kreslení. Just Keep Laughin' byl Schulzův první publikovaný panelový komiks. Jeho kariéra se začala rozvíjet, když se stejného roku začaly jeho komiksy dostávat do dalších novin. Schulz nakonec jeden z nich, Lil Folks, prodal společnosti United Feature Syndicate v roce 1950, ale protože komiks s podobným názvem už existoval, přejmenovali ho na Peanuts, podle tehdejší populární dětské show. Ten název se mimochodem autorovi nikdy nelíbil, nesnášel ho, protože podle něj vůbec nedává smysl. Chtěl, aby to přejmenovali na Charlie Brown and Friends. Na tomu společnost řekla, že tak jednoduchý název nemůže být chráněn autorským právem, což byla lež. It's a degrading title. Peanuts is not a very pleasant word in itself, and I think I draw a strip which is reasonably dignified, and I need a dignified name. I was lied to. Ve stejném roce si pronajal malou kancelář mimo domov, kde pravidelně kreslil Peanuts komiksy, které bral jako velice osobní a tak na nich pracoval úplně sám, od nápadu až po nápisy a kresby, což v té době bylo dost neobvyklé. Ovšem ty komiksy ještě nevypadaly tak, jak je známe teď, tedy už tehdy se v nich začal objevovat pes s některými lidskými vlastnostmi a jedna z postav se začala jmenovat Charlie Brown. Původně byl komiks kreslený více realisticky, ale během 2 let se začaly hlavy dětí lehce zvětšovat a detaily zmenšovat. Protože jak Schulz pokračoval ve studiu a zdokonalování svého stylu od konce 20. do 40. let, komiksové umění zažilo veliký posun. Komiksy na celých stránkách z 20. a 30. let poskytovaly umělcům prostor pro detaily ve stylu Art Deco. Ovšem v pozdních 40. a 50. letech po válce redaktoři novin prosazovali více minimalistický styl, tlačili kreslíře ke zmenšení rozměrů stripů, zaměření humoru na každodenní a intelektuální vtipy. Ale Schulzův suchý, intelektuální a sebeironický humor k tomu přirozeně pasoval. I think it's well drawn. You were talking about the sense of design. It's appealing to look at. The characters are fun to look at, and they're nice people. There's no ugliness in it, and also I think it's highly original. I have put things in the comic strip that no one has ever done before. Like what? Schroeder plays actual music. Beethoven. And I copy the notes out of a book that I have.
All of my medical jokes are researched from doctor friends of mine, and my attorney jokes are researched that way. I never go too deep, so it's not funny. I think if I have any knack, it's the knack of kind of skimming the surface of information and then making it funny. All of my baseball and sports jokes are funny, you know. I really know the game of golf. I know the game of baseball. I know the game of hockey. I don't do anything unless I feel I really understand it. Pejsek v Peanuts komiksech se měl původně jmenovat Sniffy, ale protože už existoval komiks stejného názvu, vzpomněl si autor na svoji matku. A tak vznikl Snoopy, ale zároveň nezapomněl na svého pejska z dětství Spikea. Toho Snoopy v jednom z komiksů zmíní jako jednoho ze svých mnoha sourozenců. Your brother Spike has arrived. Začaly vznikat i ustálené postavy s vlastním designem. Violet a Schneider v roce 1954, Lucy a Linus v roce 1952, Pigpen 1954 a sestra Charlieho Browna Sally v roce 1959. Ostatní postavy jako Frida Peppermint, Patty Franklin a Woodstock se objevily teprve od poloviny konce 60. let. Mercy a Rerun se objevily až v 70. Jak už zaznělo, jména často přebíral od lidí, které znal, ale vždy trval na tom, že charaktery postav jsou části z jeho vlastní osobnosti. Například Lucy má reprezentovat jeho vlastní sarkastickou a úzkostlivou část. May I help you? I'm in sad shape. Wait a minute. Before you begin, I must ask that you pay in advance. 5 cents, please. Boy, what a sound! How I love to hear that old money plink. That beautiful sound of cold, hard cash. That beautiful, beautiful sound. Nickels, nickels, nickels. That beautiful... Snoopy má být manifestací jeho vlastních představ. Nicméně postava páníčka Snoopyho, Charlieho Browna, má být nejvíce podobná autorovi. Sám sebe totiž viděl jako nejistého, ponurého a nezajímavého. Ostatně postavě Charlieho Browna se téměř vše nedaří a ostatní děti ho často kritizují, s čímž se asi hodně lidí, kteří nezapadali, stotožní. Dokonce prý Charlieho namaloval podle sebe z dětství. Řekl, že vypadal jako nevýrazné, hloupé dítě, proto má vždy ten přihlouplý výraz. Snoopy, jak to, že všechno, co udělám, dopadne špatně? Občas mám dojem, že mě nikdo nemá rád. Třeba mě ten novej bude brát takovýho, jaký jsem, jako ty. Pes přece nemůže nikoho soudit, pes tě miluje. Kvůli tomu, jaký jsi. Je fajn mít někoho, kdo vedle tebe sedí a poslouchá tě. Přítel člověka. Rostoucí popularita Peanuts pramení z velké části ze Schulzovy schopnosti zachytit svoje postřehy a propojit se s publikem způsoby, které mnoho jiných komiksů nedokáže. Původně byly komiksy plné prostých, jednoduchých vtípků, ale postupně začal autor zabředávat i do více filozofických témat s melancholickými a hořkosladkými podtóny. Také se v nich později začaly objevovat témata ohledně rasové a genderové rovnocennosti, náboženská tématika a dokonce i deprese. Peanuts byly v tomto směru nadčasové. Samozřejmě za to autor schytával i jistou kritiku, někteří čtenáři tvrdili, že Peanuts už nejsou tak vtipné jako kdysi, ale Schulz si z téhle kritiky nic nedělal. Stoupající popularita Snoopyho v 60. letech přímo souvisela s jeho přerodem ze čtyřnohého mazlíčka na dvounohou rovnocennou postavu. Během let se i styl komiksu různě formoval, postavy získaly detaily, které s nimi už zůstaly. Přibližně v polovině 60. let už měl komiks finální podobu. Nejvíce změn designu proběhlo u Snoopyho, který z podstatě realistického pejska přešel do také cartoon podoby, začal mít i více bublin s vnitřním monologem a měl přes 200 person, kdy on tam vlastně dělá skauta, detektiva, pilota a tak dále, což tomu říkám rozdvojená osobnost. Snoopy, I think a lot of us forget
that it's difficult to be a dog. Ever see a man walking down the street and he's got a golden retriever on the leash? Yeah. And you ever think that that poor golden retriever is saying, what am I doing here? You know, is this going to be my whole life walking around the street with this guy on a leash? You know, it's a miserable life. So Snoopy has to retreat into these fantasies, I think, to make his life bearable. Although he's got a good match. Ovšem komiksy se celkově měnily a vyvíjely jako sám Schulz. Oni vlastně z jednoduchých vtípků přešli po ty filozofická a víc melancholická témata, ale později zase začaly být takové víc pozitivní, protože i Charlesův pohled na život se stal více pozitivní. V roce 2000 Peanut komiksy byly tištěné ve 2600 novinách a v 75 zemích. Úplně první firma, která dostala licenci používat Peanuts postavy, byla automobilová společnost, na co Schulz kývl jenom proto, že sám byl řidičem Forda. A měl jim pro tištěnou reklamu namalovat postavy s Fordem. Dohodli se i na animované reklamě od animátora Billa Mendeze, který dělal převážně Looney Tunes. Tohle bylo úplně poprvé, co se Peanuts postavy rozpohybovaly na obrazovce. Další animace vznikla potom, co vyšel dokument o nejlepším baseballovém hráči, protože filmář Lee Mendelson chtěl udělat pokračování o nejhorším baseballovém hráči jménem Chlapec Charlie Brown. Animaci opět dělal Mendes, ale tentokrát za asistence Schulze, který ho provedl svým kreativním procesem. Také se začaly komiksy Peanuts tisknout pohromadě v knižních formách. Já jsem si půjčila pár z knihovny. V roce 1963 vyšla jeho nejprodávanější kniha Happiness is a Warm Puppy, neboli Štěstí je hřejivé štěňátko, což je pravda. Ta kniha byla plná inspirativních básniček. The best, of course, was Connie Boucher of Determined Productions. She came to me with the idea she wanted to do an original book, and she had seen the book that I had, or the strip that had Happiness is a Warm Puppy in it with Charlie Brown hugging Snoopy. And she said, wouldn't that make a good book? Could you do some more? I said, I don't know. I only thought of one. So she went back home, and within the next hour, I wrote the whole book. And it was the #1 bestseller of 1963. You wrote it in an hour? Yeah. I got other things to do, you know. Well, but didn't you... A poté v roce 1965 vyšla kniha Gospel According to Peanuts, neboli Evangelium podle Peanuts, neboli Arašídů. Tahle kniha mimochodem prodala 10 milionů kopií. A od roku 1967 se začaly prodávat hromady nejrůznějšího merče. 1968 si samotná NASA vybrala Snoopyho jako maskota. Schulz jim i nakreslil obrázek Snoopyho, ale speciálně jim udělil licenci zdarma. Coca-Cola oslovila Schulze a další předchozí umělce, filmaře Mendeze a animátora Mendelsona, aby pro jejich vánoční marketing udělali animovaný speciál. A tak vznikl krátkometrážní film Charlie Brown and Christmas. Nebo taky v češtině Snoopy o Vánocích, což je mimochodem moc hezký film, takový lehce melancholický, ale moc fajn, má to 30 minut, takže doporučuju. Dalším byl slavný It's a Great Pumpkin Charlie Brown, což jsou 2 nejznámější speciály. Vznikly 3 TV seriály a poté ještě dalších 45 speciálů. Až v roce 2015 vyšel první celovečerní a počítačově animovaný film The Peanuts Movie. A pozor, na tomto filmu pracoval Craig Schulz a Brian Schulz, což je syn a vnuk autora Charlese Schulze. Snoopy a Peanuts franšíza vydělá ročně kolem $1 bilionu. Let me ask the other part of the question, is that you seem to care more. You still love the doing of it. You haven't let go of any of it. There's no corporation making these cartoons. That's right. I am what my one daughter, Amy, described as she came into my studio one day and asked me something, and she said, Dad, you're obsessed. And to me, if I have to
describe it in one word, I would say that is it. But I draw comic strips for the same person or the same reason that some people do watercolors or play the piano or do something like that. It's the one thing that I think I know how to do. And I think I'm proud of being a comic strip artist. I think along with jazz, it's the one pure American art form, although they don't consider us artists, you know. We're downgraded considerably. We're not considered worthy of art galleries and things, but that's all right. But you feel that you should be? Because it's an American art form? Yeah. Because... It is kind of insulting when you see a huge white canvas with a black streak going through it. And I remember looking at the Metropolitan ones and seeing paintings like that, and I thought, well, maybe what I do isn't so bad after all. But then I went upstairs and I saw the Monets and the Picassos, and I thought, well, maybe what I do isn't so good after all. That'll do it for you. Rok 2000. Schulz kvůli zdravotnímu stavu nebyl schopný dál pokračovat v kreslení. Do důchodu odešel 3. ledna a zemřel o měsíc později, 13. února. Dohromady vymyslel a namaloval 17 897 komiksových stripů. Jeho posledním přáním bylo, aby nikdo jiný nepokračoval v kreslení Peanuts příběhů. Proto jsou nové komiksy pouze barevné předělávky těch starých. Když jsem se dívala na Netflix dokument s názvem Co se psovi honí v hlavě, tak jsem narazila na zajímavost ohledně Canine Companions, což je organizace, která je lídrem v oblasti asistenčních psů, kteří procházejí hodně zdlouhavým tréninkem, aby se z nich stali kvalitní asistenční psy pro dospělé, děti a veterány s handicapem. A také speciálně vycvičenými psy pro profesionály pracující ve zdravotnictví, trestním soudnictví a vzdělávání. Od jejich založení v roce 1975 jsou jejich psy i veškeré následné služby poskytovány klientům zcela zdarma, což je možné díky lidem jako Jean a Charles Schulzovi, kteří se potom, co Schulz viděl ukázku asistenčního psa pomáhajícího chlapci na vozíku, oba dva stali podporovateli této organizace. Jean Schulz působila 15 let jako prezidentka správní rady a nadále podporuje organizaci prostřednictvím svého oddaného nasazení a advokácie. V tuhle chvíli bych chtěl být v kůži Charlieho Browna. Dokázal si to. Jseš dobrý, Chucku. Výborně, Charlesy. Hej, brácho! Jsem pyšná na to, že jsem tvoje ségra. Z cesty! Musím ti něco říct, ty pitomečku. Pořád ještě dokážeš překvapit. Starej dobrý Charlie Brown. Takže to je asi všechno. Doufám, že jsem vám předala nějaký zajímavý informace a že jsem moc nedrmolila. Já to postupem času zlepším. Takže si běžte přečíst nějaký roztomilej komiks se Snoopym. Je to výborný ke kávě prostě po ránu, snídaně. A nebo se podívejte na nějaký krátký filmeček s ním. Je to hrozně roztomilá postava. Takže se mějte hezky.